Zdravím vás 23. května u Daily Challengeu. Jdeme se mrknout na to, co je dneska třeba splnit. Takže, aha, dobrý. Jo. Jo, vlastně já jsem ráno hrál Trade Route event. OK. Takže pokud si zahraju ještě večer, tak budu mít splněno. Jinak tady do toho prirom eventu se počítá jakýkoliv, ať už PvP nebo PvE, takže to klidně může být i z nějaký role, třeba jenom naturalista, nějaký fotografování zvířat nebo něco takového. Tak, to jsme ale teďka byli u třetího, takže pojedeme teďka k vrchu. Drinks ordered at saloon, takže musíte být v salonu, teďka to nevošmelíte ve svým moonshine checku. Musíte být v salonu a tam si objednat pět drinků, buď pivo nebo whisky, obojí stojí stejně, takže to je jedno. Nemusíte to pít, můžete to házet pryč, ale musíte to držet v rukách, těch pět flaší. A cook season prime beef, takže prime beef se získá z bizonů. Bizony pak můžu ukázat na mapě, kde se nachází. A cook season znamená prostě udělaný na ohňu a season naložený s nějakou tou bylinkou, jako je třeba wild mint, creeping thyme nebo oregano. Tak, teďka přejdeme na tu čtverku. To je první tři už jsme projeli. Takže tady další nakrmit. Tady je to jako pět koní nakrmit, ale můžete to udělat na svým koňovi. Dáte mu prostě pětkrát ceno a hotovo. Je nakrmenej. A pak stáhnout zkuže dva iguany. Ukážu na mapě, kde se nachází. Prodat pět věcí Gasovi, tak u toho se prodá třeba zuby, drápy a tak podobně. Stejný jako u Butchera skoro. Tak já se vám ukážu, jak vypadá na mapě. A zabít tři hráče pistolí ve freerom eventu, takže na tohle to budete potřebovat freerom event, PvPčkovej, jako je třeba Colded Hands, Railroad Baron, King of the Castle nebo Fool's Gold. Tak a teďka teda si ukážeme, kde se nachází bizoni a iguanové. A taky ukážu ikonku toho Gase na mapě. Takže pro bizony je dobrý jet sem, tady je taková jakoby dolinka na louce a v ty se hodně vyskytují. Potom tady v těchto místech, zhruba na Great Plains, a to vám stačí, protože z jednoho bizona máte pět masa, pět kusů masa, a tady vám stačí tři, takže pohoda. Jinak Gas má takovouhle ikonku na mapě, ta tlapka s dolarem, pokud máte ale naturalisty. Nebo nevím jak to je teda udělaný, jestli i když nemáte naturalisty, jestli tam toho na Gase máte nebo ne. Ale vím, že byl přidaný s naturalistem, takže si nejsou jistý, jestli ho tam má každý nebo jenom ti, co mají koupenýho naturalisty. No a iguanové jsou třeba tady takhle přes Armadillo, tady takový kus, potom tady takhle přes Chola Springs a hodně tady v Rio Bravu, tady v téhle ty oblasti. No a my si teďka pojedeme něco poplnit teda. Uděláme teďka maso, nakrmím koně a pak pojedeme něco po té mapě plnit. Jako třeba ty items sold to gas, potom ty iguany, dva. Saloon, jo, vidíte, do salonu můžeme zajet a to bude tak všechno asi. Teďka je na řadě maso. Tak, stačí najet, kde máme prime beef. Kde máme beef, tady. A hodíme tam wild mint, jo, ten už je načatej, takže hodíme wild mint. Vždycky, každá ta bylinka je na jeden stat. Wild mint je na život. Creeping time je na staminu, tuším, nevím, nejsou zde jistý. A oregano je na dead eye nebo naopak. Podíváme se, můžete to zjistit klidně i tady z toho kraftícího menu, snadno a rychle. Já to dokraftím a hned vám ukážu jak. Jo, jedno maso si dám. Tak. A teďka to platí u všeho.
Tak a když to vidíte teďka, tak jeden ten stat je vždycky naplno a ty zbylý dva jim chybí. A když to překliknu, tak se to zase, tak zase teďka je naplno ta stamina a chybí srdci a dead eye. A teď když to překliknu, tak je naplno dead eye a chybí stamina a srdce. Takže creeping time je na dead eye, oregano je na staminu a wild mint je na život. Dobrý, to bychom měli. Teďka teda ještě toho koně nakrmit. Já ho rovnou vyhřebelcuju. A dám mu aj nažrat. Takže šup. Jedna. Druhá dávka. Jen si dej koníku. Tak třetí dávka. Čtvrtá. Teď dáme poslední pátou. Tak bude hodně přežraný kůň, ale to nevadí. To je 0,25 dolarů to seno, takže to je úplně směšná částka. Já se teďka podívám, jakýmu městu jsou blízko. A portnem se tam. Blackwater, paráda. Tam je saloon. Takže jdeme si dát drinky. Ono zase 50 centů je za jeden drink, takže za 2,5 dolarů máte splněný ten challenge. Teď je otázka, jestli 2,5 dolarů stojí za 0,15 goldbarvu, ale co bych s něma dělal, s těma dolarama? Čemu jinému bych je měl? Takže Půjdu to splnit. To je takhle, dáte drinky a teď třeba whisky si hodíte. Já jednu vypiju nebo dvě. A další už pak dávat nebudu, abych neožral tu svou postavu. Takže to je druhý. Třetí. Čtvrtý. Šup. A pátý, já to vypiju. Tak a teďka ještě jak občas bývají ty complimentary snacks i ten saloon, nebo tak nějak to tam je napsaný, tak to je tohleto. To je, že si dáte tady ty oříšky. To je complimentary snack. Takže já mu tady vyžeru oříšky, když jsem si nakoupil tolik chlastu. Já nevím ani, jestli můžou dojít nebo ne, ale asi těžko. To je jedno. Tak každopádně jdeme dál. Teďka teda se portnu do ty pouště. Já se ještě radši podívám, jestli jsem tady něco třeba nezapomněl. Ne, toto je všechno splněný, iguana, item sold to gas. Ty prodané věci uděláme tam, v Tola Springs, takže jo, teďka jdu nahánět iguana. Portnu si do Armadilla, jdeme na to. Jdeme nahánět iguany. Já si vezmu svůj repeater na to. Já mám všechny ty repeatry koupený, ale mně se zdá prostě tady ten Litchfield, tuším, že je to on, jo. Ne, Lancaster, tak. A ten Lancaster se mně zdá prostě nejlepší. A já toho mám plno, tak to nic, bohužel. A dobrý, tak do hlavy, když trefíte, tak i repeater zabije. Na ránu. Ale musí to být hlava, jinak máte smůlu. Ale my tady máme gang hideout. No paráda.
vypadá dobře, ale na Gang Hideout je lepší trošku vzdálenost a hlavně si vezmu Karkano. A dobrý, super, už jsem dostal lídra, já jsem si říkal. Jestli už jsem ho trefil nebo ještě ne, ale teďka naštěstí to dostal, tak dobrý. Kde je ještě týpek? Bum. Hotovo. Taky žádná věda. Celkem rychle byli tady uklízení. Ono, jestli se ptáte, proč tohle to dělám, tak takhle kvůli tomu lootování. Prachy z toho moc nedostanete, ale občas to hodí nějaký collectible a občas to třeba hodí treasure mapu. Takže skrz toto dělám. Ale neschovávej se, teďka není před kým. Tak, dobrý. Ještě pár jich tady chybí polutit. A to je to, co říkám. Sice žádná treasure mapa, ale collectible dobrý. Collectible se hodí. A je to tady. Vidíte? Collectible a treasure mapa v jednom. Z jednoho gang hideoutu, takže potom asi co jste viděli, tak už nebudete třeba opomíjet ty gang hideouty, ale budete je plnit, když potkáte. Já takhle jako nečekám, že mě to dá nějaký prostě tuny dolarů nebo něco, ale ta treasure mapa, ta se hodí, ta vám dá celkem dost. Ta může dát i přes 100 dolarů a třeba jde na půl gold baru. Takže z toho důvodu se celkem vyplácí. Toto je iguana? Ne, to je Gila Monster. OK. No, iguani budou spíš tady v téhle oblasti, takže teď si tam sjedem. A hlavně teda... Hlavně, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, kurňa. No hlavně doufám, že ten nějací iguani budou vůbec, protože to je takový občas... Dost vzácný najít iguana. Tak to přeskoč. Karibský room, OK. Já chci ten karibský room, tak mě ho dej. Ale, co jsme tady zase natrefili? O, toto jsou dobrý mise, tohle to je lehký splnit. Nejhorší je mise, kde máte otrávit moonshine, tam to musíte dělat stealth, ale tady, kde máte rozstřílet jejich vybavení, nebo je rozstřílet, tak to je úplná pohodička. A hlavně třeba, teď se dívejte, jo, proč se vyplácí používat Lancaster Repeater, nebo jakýkoliv repeater. Protože na vrchu, jak vidíte, tak předtím jsem nějakých 280 nábojů a co jsem prolútil všechny ty enemáky z Gang Hideoutu pozabíjeny, tak najednou mám tady 324 nábojů. A paráda, paráda. Ráda, dobijeme si.
Dobrý, tento titul taky. Měl nějaký ten? Nějaký granát nebo dynamit, ten šmej. A tady z těch týpků můžete rovněž získat třeba kolektibly nebo treasure mapu. Nebo nějaký věci na výrobu moonshineu. Takže určitě vám doporučím, berte to, berte. Vybírejte je. Sice dolarů to dává tady kolik, 9 centů, ale ty věci, co z nich dostanete, mají pak třeba docela velkou hodnotu. Ale já ho tady nevidím v té trávě. Já jsem slepej už tak, na to, že ještě když tam mám trávu. Kurňa, tady toho teda vyplitvám těch nábojů. Aha. Počká, ono už je to dávno zlikvidovaný, já do toho střílím furt jak debil. Já jsem si taky myslel, že to vybuchne nebo něco, ale ono se to jenom prostě odebralo, jakože je to zlikvidovaný. Nic. To vydrží teda mraky toho. Tak dobrý. A tady je palírna. Super, tak aspoň na ty jsem ušetřil náboje. Ale tohle to není všechno. Oni tady mají ještě někde kemp, ti sráči. To ještě nebylo celý. Tady mají. Tady bude ještě vůz s dalšíma věcma. To už by mohlo být všechno, ne? Doufám. A tohle to možná bude lepší jiný kalibr, když si vezmu. A to konkrétně tohle. Hotovo? Paráda. Prr, ale já potřebuji na druhou stranu. Lancaster si vytáhnu, to použiju na toho iguany. Tak. A teďka teda nějakého toho iguány najít. Bude asi pěkný oříšek. Ale mám splněnou bootlegger misi. Že pak můžu udělat zadarmo. No zadarmo ne, za 30 dolarů místo 50. Nový moonshine. Ale jako, jestli tady toho iguány nepotkám, třeba daj do 2-3 minut, tak tady nebudu jezdit zbytečně jako cas. Ale tady máme Apollusu. To ne, to je nej ten šmejt. Tady je akorát iguána. Perfektní, takže přesně kde jsem to měl označený, tak tam jeden iguana byl. Heh. To vyšlo dobře. Jo, tak zkusíme ještě toho druhýho, to tady někde možná bude. Super. A
to je dobrý, že nepotřebujete mít nějakou určitou kvalitu. Prostě stačí, když je půr. Ale důležité je, že ho máte. A tady je druhý. Perfektní, tak já jsem ho teď přejel, protože mě nezastavoval kůň. Když v Eagle Eye držím CTRL, tak mě většinou nefunguje to zastavování. Takže jsem ho teďka přejel, tak aspoň ušetřím náboj. A druhý je teda splněný. Super, máme hotovo. Paráda. A teďka teda za gasem. Gas je kde, chudák? Tady. Takže to vezmeme ke gasovi. A jdeme mrknout. Tomu prodáme. Jak už teď připravuju herní sérii v trošku jiném podání, zkusím no commentary. A bude to z nový pecky teďka, kterou přeportovali z PlayStationu, takže už to vám asi napoví, o co se bude jednat. Tak a teďka už teda dáme sell a něco tomu spustil, co jdeme prodat. A je úplně jedno co, cokoliv. Takže třeba Badger, ten občas taky bývá v těch daily challengech. Nebo tady aligátoři zuby, kde je mám? Kde je mám? Kraby ne, krabíku má málo. Kraby určitě ne. Ale kde mám aligátoři zuby? Tady. Super, z nich beru big gamey, takže ty můžu klidně prodat. Tak, paráda. Mělo by být hotovo. Ano, ano, je to tam. Tak jo, a to bude všechno tady pro tohleto video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když mi hodíte like a odběr. Samozřejmě děkuju vám moc za sledování a za podporu a uvidíme se zase příště, tak čau.